Na přelomu dubna a května roku 1992 pořádá Československo 56. mistrovství světa v ledním hokeji. První kapitola šampionátu se rodila nezvykle těžko. Ještě před rokem uvažovalo vedení našeho hokeje o krajním řešení. V nejisté době se turnaje vzdát. Praha a Bratislava po složitých přípravách nakonec přece jen hostili 8. turnaj o světové medaile u nás. Československou premiéru hokejového mistrovství světa zažila pražská Štvanice v roce 1933. Náš tým vybojoval bronzové medaile. Ve finále Kanada poprvé ztratila titul, ten získali Spojené státy. Na mistrovství světa v roce 1938 se dodnes vzpomíná jako na nejlépe uspořádaný turnaj v předválečné historii. Štvanice prošla zatěžkávací zkouškou. Boj o postup do semifinále jsme porazili Švýcarsko 3-1 a obsadili znovu 3. místo. Pro ztracený titul mistrů světa se vrátila Kanada. Nekonečné davy fanoušků chtěli na vlastní oči vidět rozhodující bitvu mistrovství světa v roce 1947. Bez účasti Kanady měl o zlatých medailích rozhodnout zápas mezi Švédskem a Československem. Švédové dali první gól a jejich obrana byla nepřekonatelná. Naši prohráli svou velkou šanci 1-2. Veřejnost už zlatila reprezentaci korun, ale klička Wurmbrandta znamenala vedení Rakouska v posledním utkání nad Švédskem 2-0. Rakušané nakonec zvítězili 2-1 a šťastní diváci je odnesli na ramenou. Také díky jejich senzační výhře získalo Československo poprvé titul mistrů světa. 5 vynikajících týmů na zastřešené Štvanici v roce 59, Kanada s Richardem Berensonem, základ zlatého olympijského týmu Spojených států, nový favorit na scéně 50. let Sovětský svaz, ambiciózní Švédsko, základ československého týmu tvoří mistr republiky Kladno. Dochovaný nepříliš kvalitní záznam ukazuje bitvu našich v posledním utkání s Kanadou. Ze slavného gólu Miroslava Vlacha do prázdné branky rozeznáme bohužel na nejvýš rozvlněnou síť. Porazili jsme Kanadu 5-3 a získali další bronz do sbírky z domácích mistrovství. V roce 1972 nám už v pražské sportovní hale zbyl poslední soupeř v cestě za titulem hokejisté Sovětského svazu. 2 přihrávky Génia Martince nám získávají dvoubrankový náskok. Tu první posílá do Treťakovy branky Václav Nedomanský. Všichni vystřídali, Martinec na ledě zůstal a vypracoval druhou gólovou šanci pro Richarda Fardu. Vítězný gól celého mistrovství dal ve druhé třetině král bojovníků Jaroslav Holík. Porazili jsme Sovětský svaz 3-2 a po 23 letech vyhráli zlaté medaile na mistrovství světa. Vladimír Martinec a jeho slavná přihrávka o 6 let později. V předposledním utkání porážíme silnou Kanadu 3-2 a v posledním zápase proti Sovětskému svazu si můžeme dovolit i o gól prohrát. Naše zlaté plány maří neuvěřitelně stabilní Helmut Balderis. Sborná vede 3-0, v zoufalém náporu snižuje pouze kapitán Ivan Hlinka. 3. titul v řadě za sebou byl k uzoufání blízko. Ztratili jsme ho o jediný gól. Zlato přebírá Boris Michajlov a poprvé také trenér Viktor Tichonov. Ve finálové skupině roku 1985 trestá Vladimír Růžička záhadné zakopnutí brankáře Miškina. Druhý gól přidává ještě v první třetině Dušan Pašek. Československo zvítězilo po 7 letech na mistrovství světa nad neporazitelným soupeřem z východu. V boji o zlato proti Kanadě se hat-trickem proslavil pardubický mladíček Jiří Šejba. Zlatou tečku napsal do prázdné branky kanonýr Jiří Lála, tak jako Vlach v 59. Domácí šatna slaví nečekaný titul. Po 7 letech vybírá země uprostřed Evropy svůj tým na domácí šampionát. Hokejové publikum tradičně vzývá hrdinu v brance, tentokrát se dočkal Petr Bříza. Mužstvo chtělo dobře zakončit špatně načatou sezónu. Na kanadském poháru 91 se výběr plných hvězd zlomil po vlastní brance Ručinského 17 sekund před koncem utkání s Finskem. Brankář Ketterer nás dokonale vychytal. Prohráli jsme 0-1, zůstali poraženi i pro zbývající 3 zápasy. Na olympijském turnaji v Maribelu jsme si spravili jméno. Jako jediní jsme porazili pozdějšího vítěze Spojené družstvo. Petr Rosol rozhodl golem na 4-3, necelé 4 minuty před koncem. Čtvrtfinále proti Švédsku bylo zápasem roku. Ze švédských kleští nás dostala přihrávka Rosola a vyrovnávací branka Drahomíra Kadlece. Vyhráli jsme 3-1 a nakonec bojovali o bronzové medaile proti Spojeným státům. Hvězdu olympiády brankáře LeBlanca jsme přinutili k vystřídání. 2 branky dal nováček týmu a 3. nejproduktivnější hokejista her Robert Lang. Chmurná sezona konečně dostala bronzový úsměv.
Po turnaji v Maribelu změnili trenéři Hlinka s Walterem svůj původní záměr a nechali základ mužstva z úspěšného olympijského výběru. Většina borců se tak musela během 2 měsíců připravit na 2 těžké soutěže. Dobré nálady se to nijak nedotklo. Tréninkový zápas rozhoduje s píšťalkou trenér Jaroslav Walter. Vítězných peněz vybereme samozřejmě na rozhodčího. Až si počítají další 2 000. Ano, až si počítá další 3 000. Starostmi posedlý národ byl světovým mistrovstvím překvapivě vyburcován ze všeobecné apatie ke sportovním podnikům. Tenhle tým zase zajímá republiku. Čeká nás 8. mistrovství světa na domácím ledě. V naší skupině potkal Československo tradiční soupeř hrající tentokrát pod názvem Rusko. Hned úvodní zápletka skončila v Bratislavě téměř šokem. Už v 10. sekundě zachraňoval Petr Bříza. Po odchodu Dominika Haška do zámoří jasná jednička sezóny. V novém působišti v celku Lukko Rauma se stal postrachem útočníků finské ligy. Na olympiádě podal vynikající výkon v infarktovém čtvrtfinále proti Švédům, které rozhodlo o našem olympijském úspěchu. Na mistrovství světa doma odchytal ve skupině 2 zápasy s čistým štítem. Proti nám, jako proti domácímu mužstvu, který má obrovskou podporu diváků a navíc má tlak, se všichni snaží praktikovat defenzivní způsob a je to pro brankaře strašně nepříjemné, protože nemám hodně zásahů, vždycky čekám 5 minut na nebezpečný break a to je pro mě to strašně nepříjemné. Díky Břízovi jsme vyhrávali nečekaně vyrovnané a střelecky nešťastné zápasy s papírově slabšími, ale houževnatými soupeři. Náš tým hledal střelce mistrovství. Našel ho v Petru Hrbkovi, který proměnil všechno, co mu spoluhráči naservírovali. František Musil potí dresy v Calgary Flames, přijel posílit obranu a po tréninku se klidně ujal i sbírání puků. Po závěrečné siréně zápasu s Francií se Musil popral a dostal trest ve hře a v příštím utkání proti Rusku nesměl nastoupit. Hned v dalším souboji proti Kanadě se však 2krát trefil po zemi od modré čáry. Tak trochu doufám, že se nám vrátí ten pozůstatek toho, co jsme tady nechali v 85. roce, což mě tak nějak přivádí domů, protože to byl jeden z největších momentů vůbec v mé hokejové kariéře, kdy jsme vyhráli mistrovství světa. Tomáš Jelínek zůstával na ledě jako správný kapitán na poslední sekundy. 3krát uzavíral kapitoly zápasu gólem do prázdné branky riskujících soupeřů proti Francii, Švýcarsku a po kuriózní přihrávce od Janeckého i proti Kanadě. Kanadského brankáře Hextola překonal i hezkou kličkou do backendu. Byl to důležitý základ pro vítězství v pohledném utkání 5-2. Náš první gól na mistrovství vstřelil Robert Švehla, stále ještě nováček na reprezentačním ledě. Přesný a tvrdý střelec. A také pohotový nahrávač. Výborně si rozuměl s litvínovským útokem Rosol Lang Kašťák. Mne veľmi vyhovuje, keď hráme takéto, že každý druhý, tretí deň zápas, takže ja iba vtedy vlastne mám ako dobrú formu, keď hrám vlastne stále, že málo trénujem a viac hrám, to mne osobne viac vyhovuje. Švehla zvyklý z první trenčínské pětky hodně útočit dal kuriózní gól Rusům.
Brankář Štalenkov nadzdvihl konstrukci branky v pravý okamžik. Ve skupině B mistrovství světa jsme právě s Ruskem prohráli jediný zápas. Výhry nad Norskem, Francií, Kanadou a Švýcarskem nám zajistili klidný postup ze druhého místa. Mohli jsme se pochlubit nejlepší obranou, která dostala jen 7 gólů. Poprvé v historii mistrovství světa se ve skupinách hrálo pouze o postup. Medaile si měla mužstva dobít ve vyřazovacím systému. Čekali jsme na soupeře z druhé, ještě vyrovnanější skupiny. Obhájcům titulu Švédům se v úvodní části mistrovství vůbec nedařilo. Trenér Conny Evenson se však poučil z olympiády a šetřil v zápasech i trénincích síly na playoff. O první místo v A skupině bojovalo stále sebevědomější Německo s Finskem. V týmu Seveřanů se prosadil nejlepší střelec šampionátu, mladý Jarko Varvio. Tento velký talent hrál na světovém seniorském turnaji poprvé, ale proti Německu dokončil svůj první hat-trick a pomohl Finům k vítězství 6-3. Hvězdou finského týmu se stal také brankář Markus Ketterer, naše noční můra z kanadského poháru. Dobře naložený trenér Pentti Matikainen chtěl dovršit 4leté období historických úspěchů finského hokeje premiérovou medailí z mistrovství světa. Mezi velké favority se po výkonech v základní skupině zařadilo Německo. Trenér mistrů světa 85 Luděk Bukač ukázal obranu a útok byl schopen takto rozebrat soupeře, v tomto případě Spojené státy. Ve skupině A zůstalo bez jediné ztráty bodu Finsko, tým, který zapomněl na hvězdy minulosti, ale za to objevil obrovskou soudržnost a vůli konečně sehrát velký vítězný zápas. Do play-off postoupilo také Německo, nevyzpytatelný tým Spojených států, a s odřenýma ušima s jediným vítězstvím mistři světa Švédové. Postupující se seřadili do dvojic prvního vyřazovacího systému v historii mistrovství světa. Bylo jasné, že jeden z dvojice Německo-Švýcarsko bude v semifinále, naopak bitva posledních mistrů se čekala v utkání Švédsko-Rusko. První čtvrtfinále Finsko-Kanada. Celé mistrovství bojoval o místo ve finském týmu blondětý lev Timo Peltomaa. Právě on dostal Finy proti Kanadě do vedení. Velkým poutačem v brance Kanady byl Ron Hextall, slavný autor 2 gólů v NHL však neměl ve čtvrtfinále štěstí. Znovu Peltomaa za jeho pomoci zvýšil na 2-0. Pohled od brankového rozhodčího ukazuje, že Peltomaa trefil beton Hextalla mimo branku. Brankář Ketterer přihrával na 3. gól Finů. Timo Peltomaa se odvážně prosadil a zaznamenal jako první finský hokejista proti Kanadě hat-trick. Kanadský výběr časově oslabila stávka hráčů NHL, přesto Lindberg a obránce Gard Butcher postupně snížili na 2-3. 5 minut před koncem střílel z dálky Sarikoski a Hextall se dopustil osudové chyby. 4-2 pro Finsko. Kanaďané ještě dokázali bleskovou kombinací a brankou Glena Andersona snížit. Ale Finové udrželi vítězství 4-3. Kanada je vyřazena, Pentti Matikainen splnil svůj první cíl. Finové postupují do semifinále. Největší čtvrtfinálový boj Švédsko-Rusko. První útok Seveřanů vystupoval úplně jinak než ve skupině a přehrával ruskou obranu. Také před rokem se oba týmy utkali v posledním utkání v boji o zlato. 10 minut před koncem za stavu 1-1 se puku zmocnil Mats Sundin. Projel jako blesk kolem slavného obránce Fetisova a podpadajícím trefilovem dal zlatý gól mistrovství světa. Švédové vyhráli vyrovnaný šampionát. Sundin se stal nejlepším střelcem. Kapitán Thomas Rundqvist přebíral v Turku 1991 trofej mistrů světa. O rok starší Mats Sundin nasazuje v Praze proti stejnému soupeři k podobnému soholu. Tentokrát po levé straně odtlačil obránce Zubova a dává první gól utkání. Po mistrovství můžeme tento okamžik označit za jeden ze 2 rozhodujících zlomů 56. mistrovství světa.
Proti stále nervóznějším Rusům výborně chytá maličký brankář Tommy Söderström. Válečné barvy fanoušků a faninek roztávají v horku úporného boje. Při pozorných obranách se z ničeho nic dostává do šance Patrik Schjelberg. Trenér Viktor Tichonov zná sílu svých odpůrců a ví, co ho čeká v případě porážky. Švédové jsou k nepoznání, mátožné výkony ve skupině zakrývá bojovnost a rostoucí sebevědomí. Další šanci má Ottosson. Štalenkov se musel spolehnout na boční tyčku. Důkaz urputnosti boje dává třetí švédský útok. Rybičkou se vstříc druhému gólu vrhá Roger Hansson. Švédové vedou 2-0. Brankář Söderström je vynikající. Obránce Malachov trefil v závěrečném náporu tyčku. Za 38 let na mistrovství světa sehrála sborná jen 4 utkání, ve kterých nedala branku. Zoufalý závěrečný pokus o powerplay už nebyl nic platný. Rusové nejsou zvyklí ani prohrávat, ani dotahovat. Poprvé odjedou z mistrovství světa bez medaile. Po 15 letech znamenala tato prohra konec trenéra Viktora Tichonova u reprezentačního týmu. V Praze získal své první zlato a v roce 1992 ztratil své výsadní postavení v ruském hokeji. Německo bylo ve svém čtvrtfinále proti Švýcarsku favoritem, jenomže Švýcaři čekali trpělivě v obraně na své nepříjemné výpady a první z nich zakončil ve 12. minutě Brodman. Zdálo se, že utkání otočí německé opory. Gerd Trunčka našel perfektně Hegena, který vyrovnal. Proti německým útokům se však postavil vynikající Renato Tozio. Jak moc mysleli Němci na vítězství, svědčí i špatné pokrytí prostoru za brankou. Ve 48. minutě právě odtud míří přihrávka na Holensteina, který dává druhý gól Švýcarů. Za 80 sekund další přihrávka za zády brankáře Heise. A Triulci během minuty a 20 sekund rozhoduje zápas. Luděk Bukač vsadil na zkušené německé opory, které však nezahrály. Švýcarsko poráží Německo 3-1 a stává se nejpřekvapivějším semifinalistou mistrovství. Náš trénink před čtvrtfinále. Je jasné, že play-off budou rozhodovat brankáři. Petr Bříza je v dobré pohodě, ale proti němu se postaví maličký zázrak Ray Blanc, kterého ovšem naši dokázali na olympiádě v utkání o bronz vystřídat. Ja si myslím, že on chodí moc dopredu, no a preto práve, že aj my obranci, aby sme sa mali snažiť nájsť niekde hráča vedľa bránky, ktorý by vlastne dával vlastne už potom len do prázdnej bránky, keď ten bránkár vybehne dopredu. Brankář LeBlanc, bude to velká překážka? No, bral bych, že to byla taková překážka jako na olympiádě. V našem týmu už opadlo poslední nominační napětí. Skončilo totiž čekání na posily ze Stanleyova poháru. Našim záměrům hodně uškodila stávka hráčů NHL.
Pittsburgh, výborně vedený Mariem Lemieux, otočil sérii proti New York Rangers a tak jsme Jágra v týmu nepřivítali. Stejně tak se prosadil i Vladimír Růžička s Bostonem Bruins. Očekávané opory tedy zůstaly v Kanadě a v Americe. Nahradili je Patrik Augusta, který už na olympiádě vytvořil se Spartany výbornou partu, a v záloze byl obránce Jiří Jonák. Proti Američanům posíleným o 4 hráče St. Louis Blues jsme začali náporem. Polovina 7. minuty a Robert Švehla otvírá skóre. Tady to je. O chvilku později Procházka doráží další útok za Leblancova záda. Jedenáctá minuta. Augusta bombou 3-0. Pětkrát si v přesilovce 5-3 vyměnili puk Gudas s Kadlecem, aby pak Kadlec zvýšil na 4-0. Byla to výborná třetina. Ve druhé části hry si vyměnili puk Augusta a Hrbek a bylo to 5-0. LeBlanc byl hodně otrávený. Maličký americký gólman potom zahodil všechno, co měl po rukou, a tak nemohl chytat Kadlecův projektil. Drahoš Kadlec dal 2 góly v tomto utkání. Čestný úspěch Američanů zaznamenal útočník Wines. Ale naši už jeli jako parní válec. Přesilovce Lubina tečuje Musilovo střelu a šťastným divákům servírují naši hokejisté 7. gól. Pak ještě Gudas povozil puk, přesně načasoval přihrávku na Augustu a velmi dobrý výkon jsme korunovali výhrou 8-1. Měli jsme nejjasnější postup. Čtvrtfinále skončilo napůl překvapivě, nečekal se tak rychlý konec Německa a hlavně Ruska. Semifinálový pořad mělo otevřít utkání Finsko-Československo. Fotografie Finů, prý historická, na první medaili z mistrovství světa. Ketterera znalo až do spodních chráničů 9 našich hráčů z finské ligy. Pro koho to bude výhoda? Víte, co to je? On mě zná, já ho znám. Nevím, co to bude dělat na tom ledě, no. Chci říct to, že vlastně posily z zámoří, jako je Rutu nebo další hráči, kteří tam mají, tak podali vynikající výkon, výborně bránili a myslím si, že hrajou tady na mistrovství světa perfektní hokej. Takže zápas to bude určitě nesmírně těžký a bude se vlastně lámat chleba do finále. Volný den před utkáním se na tréninku kombinovalo na malém prostoru a nechyběla dobrá nálada. Také Finové se na zápas moc těšili. Co nejvíc potřebujeme je, aby zachytal brankář, to je nejdůležitější. Teď zrovna máme dobrého golmana, to je pro nás vždycky základ. Půjdeme tvrdě i proti výborným Čechoslovákům. A co ještě bude třeba? To stačí, hrát na vítězství. Už musím jít, začíná trénink. Jak velkou překážkou může být pro naše útočníky v zítřejším semifinále finský brankář Ketterer? Pokud budeme více kombinovat, budeme střelit po přihrávce, chodit dost na kolena, když po přihrávce naši hráči budou dávat kotouče do horní poloviny branky, mohli bychom velmi rychle do vedení, tak jako z USA.
čtvrtfinálové bitvy na olympiádě proti Švédsku bylo utkání s Finskem v Praze druhou velkou bitvou této sezóny. Už úvodní sekundy ukázaly, že také tento zápas rozhodnou obrany. Náš úvodní nápor zastavili Finové neprostupnou hradbou. Všech 5 hráčů bylo připraveno zahustit prostor před brankou. V 10. minutě udělal Petr Bříza jedinou chybu. Naštěstí byl v brance včas proti střele Vitakoskyho. Po druhé zasáhl výborně proti střele Ruotanena. A do protiútoku se rozjela spartanská řada. Akci táhl Žemlička. A vynutili jsme si faul Finů. Přesilovku zahájil litvínovský útok. Největší příležitost v něm měl Kašťák. Ale jinak nás pevná finská obrana vůbec nechtěla pustit do šance. A to je závěr přesilovky. Kadlec odvážně projíždí podle vzoru Sundin. Pak střílí Gudas a cloní Reichl. A přesilovka končí pokusem Musila. Rutu je bez pokuty po 2 minutách zpátky ve hře. Věčný spojenec Finů Gustav Bubník je s obranou první třetině spokojen. Poposedává za střídačkou Seveřanů a sleduje osudovou chvíli ve druhé třetině. Sárikosky nahazuje před Břízu, který na chvilku ztratí orientaci a Vitakosky dává první gól utkání. Naši se vrhají do útoku. Zlomek sekundy měl šanci Augusta. Robert Lang oživuje český tandem, ale Kašťákovi golfové bomby na mistrovství světa trefují brankáře. Ketterer nemíní pustit gól. Svůj první útok formuje Otakar Janecký, ze kterého mají Finové největší strach. Nachází chvíli volného lubinu, Ketterer jeho šanci kryje. Finové znovu vyhazují. Ketterer je proti střelám zblízka vynikající. Končí 36. minuta, na ledě je podceňovaný čtvrtý útok. Všechno štěstí, jako by se koncentrovalo do této chvíle. Švehlova přihrávka se na 3krát odráží k volnému libovi. Konečně vyrovnáno. Igor Liba dal svůj první gól na mistrovství světa. Vystřídal první a druhý útok, na led se dostávají Spartané. Za branku míří za přihrávkou Patrik Augusta. Jihlavský bojovník, sevření obránce Imonena vrátí Hrobkovi všechny olympijské přihrávky. Střelec mistrovství je přece Petr Hrbek. - 2:1, obrat v utkání za necelé 2 minuty. Poslední část normálního hracího času. Potřebujeme srazit Finy 3. gólem. Šance máme, dokonce po chybě soupeře. Reichl střílí do Ketterera. Utkání se ještě přitvrzuje, je-li to vůbec ještě možné. Po Laurilově bodyčeku je zraněn František Procházka.
Nikdo si v této chvíli neuvědomuje, jak nebezpečně mohl zdánlivě nevinný souboj skončit. Finové se náhle a lehce prodírají naší rozházenou sestavou. Bříza Rajtanenovu střelu chytá. Těžkopádný boj. Forechecking Augusty dává další 2 šance Reichlovi. Petr Bříza nás teda informoval, že tu máme šviha do víka, tedy nahoru, ale všechny puky, co jsme teda vystřelili, většina šla do prostřed brány, čili vlastně do golmana, takže neměl moc práce, škoda, že těch gólů nebylo víc při zastavu 2-1, že nepad ještě jeden, že by si myslím, že bychom to dotáhli do vítězního konce. Time out. Trenér Matikainen vysvětluje Kettererovi, za jakých okolností má opustit branku. Ivan Hlinka nabádá k rozvaze a hlavně varuje před fauly. Největší tíha v zaplněné sportovní hale leží na brankáři vedoucího týmu, na Petru Břízovi. Finům se podaří získat útočné pásmo. Vyhráváme sice příští buly, ale Švehla jedinkrát na mistrovství světa zbrkle reaguje, zbytečně vyhodí puk mezi diváky. Ketterer už najisto výjížděl z branky, ale v půlce cesty se zastavil. Trenér Matikainen se rozhodl jinak. Další buly v naší třetině. Přišel osudový moment mistrovství. Finové neuvěřitelně vyrovnávají. Celé akci potřeboval soupeř 4 sekundy. Nieminen vyhrál buly, Procházka vyjel dopředu a nestačil se vrátit zpět. Mekele na modré našel perfektně najetého obránce Loukanena, který byl najednou před Břízou sám. Bříza nezabránil pohromě ani tygřím skokem. Tato chvíle nám zřejmě vzala šanci sáhnout na zlato. V závěru naši už jakoby v tranzu bránili remízu a možnost hrát aspoň prodloužení. Dva po 60 minutách. První prodloužení vyřazovacích bojů. 10 minut může určit vítěze a postupujícího do finále mistrovství světa. Souboj brankářů pokračuje. Šanci má Hämäläinen. Z protiútoku nabírá rychlost do velkého sola Petr Rosol. V pádu míjí branku. Při kličce na Jutilu bylo v ohrožení Rosolovo zraněné koleno. Největší šanci v prodloužení měl po 110 sekundách Mikko Mekele. Bříza chytí jeho střelu, když u jeho tyčky navíc stíhal rutu. Ivan Hlinka už měřil střídačku a odhadoval hráče na trestná střílení. Dva po 70 minutách. Rozhodne série samostatných nájezdů. Rozhodčí přebírají papírky se jmény vyvolených.
Prvním z nich je nejlepší střelec mistrovství Jarko Varvio. Varvio se zhoupne v bocích a kličkou na backhand překonává Břízu. Finsko vede na penalty 1-0. Naším úvodním trumfem měl být Petr Hrbek. Na mistrovství světa proměnil už 4 nájezdy, ale tentokrát jeho kličku Ketterer vystihl. Nieminen to zkusil stejně jako Varvio. Bříza ho vytlačil. Janeckému sebral blafák do rukavice Ketterer. Posila ze zámoří Christian Rutu mířil na mrtvé místo za lapačkou. Bříza byl vynikající. Rosol backendem nezdvihl puk, stále 0-1. Matikainen se modlil za úspěch s Illinois. Znovu klička do backendu 0-2. Kapitán Tomáš Jelínek musel dát, jinak by byl konec. Chtěl trefit mezi betony, ale Ketterer byl na kolenou včas. Nepustil našim ani jeden nájezd. Finové postupují do finále za první jistou medailí z mistrovství světa. Československu se rozplynul sen o 4. zlaté medaili ze Zlaté Prahy. Většina hráčů, co jsme tak ho známe, toho Ketterera, no hold, dneska jsme neměli to štěstí a prostě stříleli jsme to do něj a asi ta psychika nás sazovala ty dosti, že jsme stříleli přímo do něj a nevedle něj. No. Tímhletím člověk tady zastáhne aspoň o 5 let, no ale nedá se nic, já musím se na to připravit a ještě tam 1 medaile. Druhé semifinále bylo mnohem lehčí. Švédové začali rozhodně, Karlsson umístil přihrávku Scherberga už ve 3. minutě. V 6. minutě zvýšil Karnbeck na 2-0. Mladý Forsberg s oblibou objíždí branku a střílí. 3-0 už ve 13. minutě utkání. Přesilovka 5-3 dala Švýcarům naději. Montandon snížil. Chyba Švýcarů vzala zápasu i ten poslední slepý náboj. Hansson uzavřel na 4-1 a Švédové ušetřili na finále hodně důležitých sil. Utkání o 3. místo sledoval z tribuny i tehdejší československý prezident Václav Havel. On i ještě posmutnělá hala viděli zápas bez radosti. Ještě, že jsme dali rychlý první gól. Liba na začátku 3. minuty 1-0. Obránce Robert Švehla se pak 4. gólem zařadil mezi 5 nejproduktivnějších hráčů mistrovství. A vedli jsme 2-0. Švýcaři chtěli ve druhé třetině ještě vyleštit svůj úspěch bronzovou medailí. V polovině utkání snížil Eberle.
Soupeř využil našeho útlumu a Triulci sekundu před druhou sirénou stihl vyrovnat. Naši ale dokázali obdivuhodně zapnout a vyhrát. Liba našel Janeckého, který svým jediným golem na mistrovství zajistil výhru nad Švýcarskem. Tvrdý švýcarský odpor zlomil čtvrtým gólem Robert Reichl. To už v naší sestavě chyběl kapitán Jelínek. Při neúčasti kapitána zůstal tradiční závěr do prázdné branky, symbolicky na nejlepšího československého střelce. Petr Hrbek, 5-2. Pro mě osobně to bylo jedno z nejtěžších utkání v roli trenéra, ale samozřejmě všichni bychom byli nejraději na tom stupínku nejvyšším, ale je hodně mužstev dneska, který těm druhým v tom chtějí zabránit a proto je hokej hezký, proto je dramatický a já jsem rád, že jsme hráli v Československu mistrovství světa až do neděle. Já si myslím, že to stále medaile z mistrovství světa, když to bylo dost zvláštní, že jsme o ní bojovali se Švýcarama, ale tady opravdu předvedli perfektní hokej a zaslouženě se tam dostali. A byli jsme jako jediný mužstvo, který vlastně dokázalo při tomto systému dvakrát být na stupních vítězů. Ano, na olympiádě na mistrovství světa jsme získali bronz. Samozřejmě to cenu má, kdyby nám to někdo řekl před mistrovstvím světa, tak si myslím, že bychom byli nespokojení. Ten sen náš byl vyhrát titul doma. Ale v průběhu mistrovství se ta situace tak vykrystalizovala, že jsme měli obrovskou šanci a ta prohra sobotní asi bude mezi tak strašně dlouho, protože takováhle příležitost se nenaskytá. Přes všechno zklamání jsme neporušili tradici. Domácí mistrovství jsme přizdobili medailí. Po 3 zlatých a 1 stříbrné, 4. bronzovou. Finále bylo evropské, severské. Poprvé v historii se oba skandinávské týmy utkali o zlato. Švédský autobus přijel na finále o něco dříve. Finové se moc nevybavovali a pospíchali dovnitř. Švédové se venku rozhýbávali fotbálkem. Finové se chtěli víc soustředit sami na sebe. Celé mistrovství bylo také velkou přehlídkou fanoušků. Tentokrát byly v převaze žlutomodré barvy Švédů. Fanoušci Finska příliš nevěřili na finálovou účast, ovšem až na ty nejvěrnější. Vi ska försvara vårt guld. První šanci Finů zlikvidoval Söderström. Přesilovka Švédů a Forsberg zopakoval svůj semifinálový trik. Udeřil znovu ze zadu. V 11. minutě vede Švédsko 1-0. Finové ve finále výborně bránili. Sundin hledal nejvhodněji postaveného spoluhráče a našel ho až na modré čáře. Pak Anderson překonal Ketterera zkaženou střelou ve druhé třetině. Ketterer čekal všechno, jen ne takový šourák. 2-0.
polovině zápasu dostal do plné jízdy puk Hansen a Švédové vedli 3-0. Finové hráli, Švédové přesně stříleli. Kjellberg doklepl na 4-0. Suomi přesto se třásli šok a zkoušeli to znovu a znovu. Jejich objev ve vyřazovacích bojích Timo Peltomaa snížil. Finové ještě více vysunuli forčekující hráče. Jutila si pak našel nejlepší místo a zdramatizoval finále. Finové tentokrát odvolali brankáře Ketterera. Dvakrát střílel Jutila. Ale nakonec zachytil přihrávku obrovitý Blomsten. A rozhodl, jak jinak na tomhle mistrovství než do prázdné branky. Poslední sekundy Švédové poprvé v historii obhájili titul mistrů světa. A tady se raduje trenérská dvojice Conny Evenson, Kurt Lundmark. Měli jsme mladý tým, když jsme přijeli. Nevěřil jsem tomu, že obhájíme, že vyhrajeme finále a titul. Změníte teď své rozhodnutí odejít od švédské reprezentace? Ne, to už nejde, mám smlouvu se švýcarským Klotenem. Promiňte, už musím jít slavit. Ještě jednou si připomeňme zřejmě rozhodující akci mistrovství světa Sundinovo solo proti Rusům. Za tenhle kousek dostal Mats Sundin titul nejlepšího útočníka mistrovství, byť dal na celém turnaji pouze 2 góly. Měl jsem v Quebecu výbornou sezónu, teď jsem šťastný, je to pro mě neuvěřitelné, je to jako sen. Máme 16 nováčků v tomhle týmu a i tak jsme dokázali vyhrát, to je neuvěřitelné. Nejlepší obránce mistrovství světa Robert Švehla, 4 góly a 4 asistence. Nejlepší brankář mistrovství Švéd Tommy Söderström, nejmenší z gólmanů. Nevídané pořadí 56. mistrovství světa. Mezi první 4 chybějí Kanada, Rusko i Spojené státy. Československo dokázalo získat jako jediné medaile na obou vrcholných událostech, na olympiádě i na mistrovství světa. V obou případech to byl bronz. Historickou první medaili Finů z mistrovství světa přebíral kapitán Pekka Tuomisto. Titul mistrů světa poprvé v historii obhájili Švédové. V Československu, kde se jim nikdy nedařilo.